tom, v té vnější, jak jedeš kolem toho jumpu, ne přes něho, ale... Pojď! Píče, ne mě. To jsi byl ty, co tu tak odletěl, jo? Zase ty skurvené pneumatiky. Píče! Co tam bylo? Kurva! On mi proletil tím hovnem a sejmul toho vedle mě. Kurva! Menší nehoda v luku? Co jsi udělal? El imbecil. Já se snažím vyrabovat toho bandita. Jsme se zastavili vprostřed nahoře a spadli jsme oba. Kurva, ne, hovno mi upadlo! Profesionální drapur. Tak ten zažil holokaust. Na co? Uch, mě se to zmenšilo na půlku! Kde seš? Dívej na to, dívej na to! Dobře, to je to už asi nerozdýcha. Tepa! Já se podívám dozadu a ty zase letíš. Bacha sepa! Ty koko! Já už letěl vzduchem, já už to neovládal. Zlomil svůj párek. Já to viděl! Já to viděl! Ale zase jdu za tebou a nebudeš jim to zatáčko tak, jak bych měl. To je čurák! Bože, ten skurvený vepřovej, vole, čurácký hovězí koko! Kurva. Rovinka, rovinka, je... Kurva! Ty jsi přerádil? Vyletěl úplně ztrátě. Zajímavé. Jak viděl v tom videu, jak jsem se na tebe díval, jak to měl asi dvakrát zkrácené ze předu dozadu. To udělalo. To udělalo samo. Ne! Já to zničil!